Teodoru a rozcvičit, jo? A jdeme pak rád. Starý Plzeňec, to je s náma v kabině. Jsem tam viděl něco na tom. Starý Plzeňec, starý Plzeňec. Já jsem to nemohl přečíst právě. Jo. Ty králo, ty budou přijat asi pomiluj těch sasků. Má jiný balón, že ho dáme ten? Když ten rozočí? Jiný balón má, hele? Normální? Nějaký vlňavý bude. No ne, že, ale jiný, že to vypadá jako klasický. Nevím, co to je za taktiku. To je v pohodě, tak tohle počtu. Zahraju se. Vidíš to, Niky? Obránci to musí dostáhnout, jo, Kubo, aby tam byl prostor v tom prostředku. Tak ti osoba, než byl tam ten, asi to je úplně zastavuje. To bylo tam teda, tak já mi to teda vytáčku, jenom tu vlasu, vychám. Nedívám, musím to dělat. Cože? Musím to dělat vždycky. Já nevím, to se pojde, ale ještě nehrám, takže se nemůžem. Víš, kluci, tak to tam jde dát Kubo naslepo, viděl jsi teďko my dva? Jak to tam dal naslepo, tomu útočníkovi, jo? Tam prostě dojde. Budeš na pravým útoku, jo? Ty na levým. Já spíš na pravým. Tak ty na levým a Seba na pravým. Já na levým. Na pravým, jsi Seba. Na levý útok jdeš, teď, hned. Každá levý obránce, ne? Pravda, jo, levýho. Jo. Třeba rychle odlohy a dopředu, takže se si tady nesla. Musí to tam hrát, musí si prostě ten obránce tam... Z místa není, jsou obsazený všichni stejně, jo? To je to, jsme přesně trénovali, tohle tu rozhrávku. Jo? Ještě a pálit. Má cenu čekat, je 12 minut. Střela. Jinak gól nespadne bez střelby. Musíte chodit si pro mě, musíte se ukazovat. Oni si vysypte trenky, jo? Musíte běhat do těch volných prostorů, aby vám mělo zahrávat. Nemůžete stát za hráčem, jako to stojí na tom hřišti. Prostě musíte pořád. Vy všichni hrajete vole Xbox a PlayStation, tak víte, jak to hrajete, ne? Kam běháte? Jo. Tak podle toho. Volta. Takhle na volno, vidíš, na volno a prostě ten on tam dojde, ten hráč. To je něco jako futsal, akorát bez jednoho hráče. No, tam jich je pět, no. Ale i z tohle toho potom má ještě balon, podívej. To je jako hezky. Já jsem to porovnání, ale jakože technika, asi to bude těžký ten balón.
On to robí o tydlo. Když to vidím. Rád bych si zahrál. Ten strašně náročný jako fyzicky. 3 na 4 pěkně. Ty krásu. To mě je hodně štěstí teda. Ale taky to naštve. Ty co vysvěli, taky to naštve. Ale... Vidíš, naslepej, že to tam dá. Jo? Tak byl hlubost, kamaráde. Viděli jste to? Malo dám pryč. On je pomalej docela ten míst na tom. Takže on... Kamkoliv tu vykopnu, kluci jdeme, pojďte, 6 minut do konce. Máš
jsou kunice, ne? Tak. Kdybych mi to stopnul.